Dobrý večer pri našej pravidelnej spravodajskej relácii. Dnešné 1. septembrové vydanie televíznych novín prináša tieto správy. Generální tajemník UVKSČ Miloš Jakeš dnes v Praze přijal generální tajemnici strany Kongresu nezávislosti Madagaskaru Giselle Rabesálovou. Může se stát, že výrobce vyrábí skutečně moderní zboží pro nejmenší, ale na pultech obchodu bude přesto chybět? Vydali jsme se po stopách tohoto existujícího otazníku. Čas reálného socialismu, jak je uchován v paměti televizního archivu. Roku 1989, měsíc 9. Asi tak za 5 minut začne výroční členská schůze základní organizace strany tady ve státním podívách. Ještě na otázku, o čem myslíte, že se bude hovořit nejvíce? O tom asi, že se nám dvakrát nedaří v současné době získávat mladé lidi za kandidáty strany. Co v tom je, proč, to jistě bude náplň diskuze. Hovořilo se o problémech, ale zaznívaly i návrhy, jak co zlepšit. A pak už přišly na řadu tajné volby, novinka letošních výročních schůzí. Co ve zpravodajství nikdy nebylo? Jak tento čas prožívali v rodinách disidentů? Ester Janečková, moderátorka a herečka. Otec byl vězněn, matka Marie Ruth Křížková podepsala chartu 77 mezi prvními. V roce 1983 byla její mluvčí. Já jsem si v podstatě moc neuvědomovala, že moje dětství je jiný než ostatních dětí, protože jsem na to byla zvyklá vlastně od malinka, protože moje maminka disidentila už od mýho narození, dá se říct asi. Samozřejmě, že ten zlom nastal, když mě byly 4 roky, když podepsala v lednu 77 chartu. No a na to navazoval obrovský bugr, protože u nás okamžitě byly STBáci neustále a v tom bylo to dětství asi jiný, ale já jsem nevnímala, že je jiný. Do školních lavic dnes poprvé v celé republice usedlo 220 tisíc prvňáčků. Škola je tu proto, aby otevřela doširoka brány nádherného, bohatého, báječného, dobrodružného světa vědění. Světa nejen čísel, dat či slov, ale i krásných, skutečně lidských, ušlechtilých vztahů. V němž platí jen zdánlivě staromódní pojmy čest, opravdovost, úcta k člověku, ať je mu o 50 víc či méně. Světa, v němž si dospělí i děti chtějí vzájemně naslouchat a slyšet se. Nevím, jak jste se nad tím dnešním dnem zamysleli vy, ale my jsme to zkusili právě takhle. Zjistila jsem u paní doktorky, že mají příkaz, aby Ester odvezli do dětského domova. Viděla jsem, že já musím do práce, že já nemůžu jet s ní. A tak jsem mi poslala, což bylo velmi riskantní, k té své bývalé tchyni do Krkonoš. Samotnou autobusem, jenom jsem řekla řidiči, že i tam babička bude čekat. Tak jsem pak u ní byla asi 3 měsíce a jediné, co bylo, že se mi tam stýskalo, i když mi s ní bylo fajn, ale zase jsem nechápala, že se dějou nějaké nebezpečné věci, že moje máma se v tu dobu ukrývala na psychiatrii. Tak já jsem byla chráněna přece jen trochu v těch Bohonicích, i když jsem měla výslechy. Ester byla, nikdo nevěděl kde. A nikoho by nenapadlo, že mám s bývalou tchýní tak krásné vztahy, že můžu Ester poslat tchýni. Co dodat, člověk to skutečně těžko chápe. Nacházíme se v období výročních členských schůzí strany. Jejich prvořadým úkolem je zhodnotit aktivitu komunistů, styl a účinnost stranické práce, stanovit další postup a přijmout účinné opatření k důsledné realizaci strategické linie urychlení sociálně-ekonomického rozvoje. V čem bylo podle vašeho názoru to dnešní jednání základní organizace odlišné od těch předcházejících? Bylo otevřené, bylo kritické a myslím si, že záleží teď jenom na nás, abychom to, co jsme si tady řekli a na čem jsme se vlastně usnesli, se dostalo na všechny naše provozovny, aby se mohlo všude realizovat ty naše myšlenky. Pokud jste dobře poslouchali soudružku Vlčkovou, nehledala žádné výmluvy. V listopadu se bude konat v Praze celostátní konference Svazu mládeže. O čem si myslíte, že by měla jednat? No, celostátní konference Svazu mládeže. Největší problém těch mladých lidí budou ty byty. Co si myslíte, že by nemělo na konferenci chybět? Zajímá vás to? Ne, nezajímá. Čím by mohl Svaz mládeže skutečně pomoct mladým lidem? To mě teda opravdu nenapadá, protože co já znám většinu svazáků, tak jako myslím si, že asi ty nijak. Chtěli byste se do takové diskuse třeba zapojit, o čem by konference měla jednat? Ani snad ne. I těch několik hlasů o něčem svědčí. O potřebě kritické analýzy práce naší mládežnické organizace. O nutnosti přehodnotit určité organizační i obsahové stereotypy v její činnosti. Mm.
tady vždycky stály ti STBáci, co nás hlídali, někdy se sedli na schody, ale většinou byli tady v rohu, aspoň já si je tak pamatuju. Mně jich vlastně bylo skoro líto, protože jsem si říkala, že se musí hrozně nudit, protože opravdu stály za našima dveřma v paneláku, ani tam neměli židličky, ani neměli stolky, buď si sedli na zem nebo na schody, puštěli tam rádio a hulili, což párkrát odnesli, že my jsme měli tři patra pod náma takovou ježibabu, který jsme se jako děti docela báli a báli se jít i ty STBáci, že jí se fakt podařilo je kolikrát vyhodit. Ona tam vylítla, říká, co to tady smrdíte vy vagabundi, co se tady flákáte, vypadněte ven. A oni, a to si pamatuju, jsem to sledovala tím kukátkem a oni se fakt sebrali, vzali si toto rádio a odešli ven prostě. Paní Fischerová je vyhodila. Sousedka podle mě vůbec netušila, že to jsou STBáci. Ona je měla opravdu za nějaký feťáky, který se tam flákají prostě u nás na patře. Velice rádi přinášíme svědectví o takovýchto lidech. 23. srpna jsme v našem vysílání informovali diváky o tom, že velvyslanectví Německé spolkové republiky je pro veřejnost uzavřeno. Z těchto záběrů je vidět, do jak obtížné situace se velvyslanectví Německé spolkové republiky dostalo v důsledku pobytu 300 občanů Německé demokratické republiky v jeho prostorách. Provizorní stany, ve kterých jsou ubytováni, jsou vytápěny a v objektu velvyslanectví byla zřízena i ošetřovna. Krátce po začátku školního roku zaznamenáváme významnou událost, kterou je bezesporu celostátní konference učitelů. Je nezbytné vést otevřený dialog s žáky a studenty, diskutovat s nimi o aktuálních vnitropolitických i mezinárodně politických otázkách a dávat na ně kvalifikované odpovědi. Já jsem chodila na základku na tom proseku, na takovou opravdu ryze komunistickou základku a ty se na mě občas vozily a v tom jsem já byla jakoby hrdinský dítě, protože jsem nemlčela, diskutovala s nima, dohadovala se a to je samozřejmě šíleně iritovalo. Naděje, bys to nezapomenul na tu naší paní učitelku, která něco vyprávila o evoluci a já jsem se přihlásila a říkala jsem, myslím, že to je trošku jinak a že svět stvořil Bůh a nás, že taky stvořil Bůh a ona na mě začala šíleně ječet. To mi teda řekni, co budeš dělat, až umřeš a zjistíš, že žádný Bůh není. A já jsem říkala, no to už bych asi nedělala nic, ale zajímalo by mě, co budete dělat vy, až umřete a zjistíte, že pán Bůh je. A ona byla opravdu úplně rudářovala, vyhodila mě ze třídy. Pozvání generálního tajemníka UVKSČ Miloše Jakeše dnes přicestoval na neoficiální pracovní návštěvu Československa generální tajemník Pokrokové fronty Seychelského lidu Franz Albu o vývoji mezinárodní situace v Evropě a v oblasti Indického oceánu. Prezident republiky Gustáv Husák dnes přijal na Pražském hradě krále Nepálu Birendru Bíra Bikrama Šahadevu. 11. zářijový den, doba, kdy nový školní rok začíná také vysokoškolským studentům. Za chvíli právě tady na Pražské filozofické fakultě bude slavnostně zahájen. No, představuji si, že to bude trochu něco jiného, než to bylo na střední škole, ale konkrétní představy nemám. Nám se například podařilo sem z katedry anglistiky v loňském roce zorganizovat za velké pomoci katedry a vedení školy výjezd pro 50 angličtinářů do Anglie na odbornou výměnu, což je věc tady značně nevídaná. O potřebě tvořivého, zásadového přístupu ke studiu i pedagogické práci dnes u příležitosti zahájení nového školního roku hovořil také soudruh Miroslav Štěpán. Přestavba našeho hospodářského a společenského života má skutečně za cíl podnítit obnovu socialistických ideálů a učinit socialismus přitažlivější, zejména pro nastupující mladou generaci. Kdo jiný by měl své generační druhy získávat pro ideály socialismu, když ne právě mladí filozofové. Otevřeně však říkáme, že žádný dialog smysl vést nemá s těmi, kteří se i z nejzákladnějších principech s námi rozešli. Moje máma vlastně k veškerému výsleku, ke kterému chodila, tak chodila v klobouku. A oni se k ní tím pádem chovali opravdu asi jinak než těm ostatním, protože tam přišla dáma. Jsem se bála samozřejmě, ale já jsem si říkala, když jsem dáma v klobouku, no tak to přece mě nedá jen tak pár facek. Jo. A opravdu to ale fungovalo. Prostě dáma v klobouku byla dáma v klobouku. No, výsledky trvaly velice dlouho. To bylo, počítám, 12, 14, 16 hodin některým. No, málo kdy to bylo kratší. Já jsem třeba odmítla podepsat protokol, jo. Jednak je tam jsou pravopisní chyby, tak jednou jsem řekla, to ne, to já jsem profesorka češtiny, a to já můžu podepsat. Já musím opravit. Také dnes jste se nás telefonicky ptali, jaká je situace na velvyslanectví Německé spolkové republiky v Praze. Podle posledních informací se počet občanů NDR blíží 2000.
Probíhají intenzivní jednání a konzultace o řešení této složité situace. Představitel našeho ministerstva uvedl, že velvyslanectví NSR stále nepožádalo naše úřady o ochranu svých objektů, což znamená, že na velvyslanectví je prakticky volný přístup. Nezměněno zůstává naše oficiální stanovisko, že se jedná o problém mezi dvěma suverénními státy, který si tyto státy musí mezi sebou vyřešit. Na hraničních přechodech se setkáváme s různými turisty. Většina přijíždí za rekreací obdivovat krásy Prahy, jiní sem jezdí nakoupit nebo dokonce prodat. Dva mladí Angličané knižní literatury, například propagující fašismus, ale o tu opravdu nestojíme. A nebo tak usoudil někdo jiný, třeba pan Tomský z Londýna, z jehož emigrantské vydavatelské dílny většina knih pochází, a dva mladíky s touto zásilkou poslal na adresu zakroužkovanou v plánu Prahy. Propagační výlet mladých Britů tak skončil dříve, než vlastně mohl začít. Veškeré tiskoviny, převážně protisocialistického zaměření, které nepřihlásili a jejichž dovoz není do Československa dovolen, jim byly odebrány. Jim samotným byla zrušena vstupní víza a z hraničního přechodu Praha-Ruzině byli vráceni zpět do Velké Británie. Dnes v noci o 3. zakončí letní čas a hodiny si posouváme o 1 hodinu zpět. Jí vyhodili z veškeré práce. Nejdelší dobu pracovala jako lesní dělnice v Proseckém lesíku. Já si vlastně jako malý dítě pamatuju maminku, jak měla dřevěnou hůl na konci s hřebíkem a sbírala odpadky. A potom už to bylo pro ní taky fyzicky náročný, tak si polepšila a začala pracovat jako třídička pošty. Takže já jsem byla od 9 let večer co večer sama doma, to jsem se fakt bála. Mám tady teď zprávu, kterou před chvílí vydala ČTK. Dne 18. září protiprávně přiletěl československou státní hranici do NSR na závisném kluzáku opatřeném motorem z osobního vozu Trabant československý občan MUDr. Jaroslav Naxera, ročník narození 1950, rentgenolog z ONZ Domažlice. Podle tiskové agentury DPA se v Německé spolkové republice prohlásil za politicky pronásledovaného člověka údajně na základě účasti na demonstraci konané v Praze dne 17. září letošního roku a požádal o poskytnutí politického azylu. Toto tvrzení je v příkrém rozporu se skutečností, sdělil tiskový mluvčí federálního ministerstva vnitra major Jiří Bělohlávek. MUDr. Naxera se žádné demonstrace v Praze nezúčastnil ani nemohl, protože se dnes 17. září letošního roku nikde v Československu žádná demonstrace nekonala. Ale jak vyplynulo z vyšetřování, od 14. srpna 1987, tedy více než 2 roky, je v emigraci FNSR jeho manželka MUDr. Božena Naxerová i s nezletilou dcerou Kamilou. V minulém týdnu požádal MUDr. Naxera na kádrovém oddělení OUNZ Domažlice o lékařský diplom své manželky. Šlo tedy o předem připravovaný protiprávní přelet státní hranice do NSR. A vlastně jsem strašně vděčná za to, že teď už nestojím před tou volbou, jestli budu tou hrdinkou, která bude bojovat za správnou věc a bude riskovat třeba nějaký klid a harmonii dětí, nebo jestli budu tou kvočnou, která bude srab a nebude schopná bojovat. Tak jsem vděčná za to, že už tuhle volbu před sebou nemáme, že nemusím učit děti lhát a že nemusí být vychovávání jinak ve škole, jinak doma. Tolik dnešní televizní noviny, děkuji vám za pozornost a přeji hezký sobotní večer.